Vážení diváci, dobrý den. Moje jméno je Pavel Žižka a vy právě sledujete Westcast. A to je jeden z nejrychlejších Westcastů vůbec. Proti mně totiž sedí mnohonásobný mistr České republiky v rallye Václav Pech mladší. Václave, vítej ve Westcastu. Ahoj Pavle. Václave, jak rychle jsi přijel? Přijel jsem přes město, takže předpisově do 50 km v hodině. Dobře, budu ti věřit. Já jsem říkal, nebo představil jsem tě jako Václava Pecha mladšího. Ty máš i na autě jmenovku Václav Pech mladší, vozíš ji pořád, protože tvůj tatínek je úspěšný rallyový závodník. Ty ses narodil s volantem v ruce, tak říkajíc, anebo ne? Dá se říct, že jo. Pamatuješ si, kdy jsi poprvé řídil auto? Pamatuju si to úplně přesně a opravdu si na tu historku nebo na ten příběh pamatuju. Táta mi dost jako malýho bral po závodech, takže jsem to okoukával. Myslím si, že mi byly v té době tak 3-4 roky. A na závěr sezóny rallyový, kterou táta tenkrát vyhrál, v nějakém roce teda 79, se jela takzvaná dlouhá plochá dráha v Mariánských Lázních, ale nejelo se na plochodrážních motorkách, ale s autama. Právě tam jeli rallycrossaři, autocrossaři i rallyáci, pro který to byla jakoby nová disciplína, bylo to takový loučení se sezónou, taková show pro lidi. A táta to tam vyhrál, tenkrát se 130 s RSem a toho závodáka tahal na vleku za velkou volhou. Prostě jakou černou velkou volhu měl z koulí, která to utáhla. No a protože byla zima, byl to nějaký listopad nebo prosinec, tak na konci toho závodu jsem seděl v autě, nechali mi to běžet a mi se povedlo zařadit jednička, prostě auto se rozjelo a na volno bych jelo přes ten areál té dlouhé ploché dráhy v těch Mariánkách, až se opřelo vozeď. No, všichni skákali kolem auta a chtěli mi sebrat klíčky, jenomže já jsem se tam chytře zamknul. Takže to bylo moje první řízení auta. To znamená, můj dotaz na první bouračku tím pádem je to samé. To je stejná odpověď. To samý, ale carevna to přežila teda. To ti byly 3 roky. To mi byly 3 roky, no. Maminka byla poblíž? To si nepamatuju. To by si pamatoval. To by si určitě pamatoval. A táta každopádně tenhle zážitek v něm nezanechal nějakou stopu, že by řekl, tenhle kluk už za volant nikdy nesmí. No, tak doslova se to říct nedá. Jako, na jednu stranu jsem k tomu byl vedený a k nějakým vztahu k autům a ke všem strojům, co měli motor a pracovní stroje a bagry, desty, jeřáby a podobně. Už opravdu jakoby 15 letý jsem řídil takřka všechno. Ale když jsem chtěl začít závodit po vzoru táty, protože on do poslední chvíle opravdu závodil a až po tom 90. roce začal podnikat, tak mi to lehce zakazoval, protože chtěl, aby jsem se víc věnoval firmě než nějakým závodům a ta cesta nebyla úplně jako vyšlapaná, bych řekl. Malinko jsem si to musel vybojovat a jít takovou cestou jako nejdřív přes historické závody veteránů s tisícovkou a rallycross a až potom, když viděl, že to k něčemu jakoby je a mohlo by to někam směřovat, tak až potom mi dal svolení, že můžu velký rally. Ty jsi věděl od začátku, že motorsport je ta cesta, nebo jsi zkoušeli jiné sporty nebo jiné koníčky? Jako do 18 jsem hrál házenou docela dobře tady za plzeňskou Lokomotivu a to byla taková parta kluků, kterých nás nebylo moc a byli jsme jako semknutý kolektiv, tak to mi dalo jakoby hodně, ten kolektivní sport. A tam jsem byl vlastně se svým současným a jediným spolujezdcem Petrem Uhlem, s kterým jsme vlastně asi 27 sezon spolu závodíme, nebo 28 a neumím si představit jet s někým jiným. Takže snad neumí představit vůbec nikdo. No, ale je to takový světový unikát trošičku. A takže prostě takovýhle házenou nebo kolektivní sport jsem opravdu hrál od první třídy do 18 aktivně. Ale do toho jsme prostě každý víkend po nocích blbli na motorkách na Ostrý Hůrce, který tenkrát v 90. rokách byl ještě funkční vlastně tankodrom pro vojáky, takže se tam dalo jezdit na krosových motorkách krásně a tam jsme vlastně jako prožili takový tu správnou pubertu a blbli jsme na motorkách, vždycky jsme to odpoledne večer zničili a celou noc jsme to dávali dohromady, aby jsme zase hned ráno mohli jít blbnout takže prostě jsem byl v tom benzínu vlastně jako koupanej pořád. Takže jsi si musel nakonec ten motorsport prosadit. Mně to přijde, že jo. Proč zrovna ten rallycross byl takový předstupeň k tomu rally? Když jsem začal prostě s tím, že chci závodit a mermomocí závodit, tak táta vymyslel rallycross, protože prostě s těma zkušenostma věděl, jak to rally je za prvý náročný, za druhý, že buď se prostě dá dělat jako naplno, a nebo naopak jenom jako hobby, ale na to musíš mít strašně obrovský peníze
a vlastně jako si to jenom platit a nejsi v tom moc dobrý. A viděl, že ten rallycross je takový, že to, co to auto na rally odjede za jeden den, tak to rallycrossové auto odjede za 2 sezóny možná, protože se jede vlastně třeba 4 nebo 5 rozjížděk za celý ten závod, za celý ten víkend a jede se to dokola, že jo, ta trať má kilometr, odběde 4 kilometry, pak je servis, můžeš to 2 hodiny opravovat a znova se svezeš rozjížďku, ale hlavně to bylo strašně bezpečný. Obzvlášť teda na začátku, a to byl tátovo strašně dobrý krok, že jsem mohl jezdit vlastně na trati, která klouzala, buď tam bylo bahno, nebo prostě prach, šotolina, částečně asfalt, ale ten byl vždycky ušpiněný od toho bahna. A když jsem udělal chybu, tak tam prostě byla buď 2metrová zóna někam ke svodidlům, nebo na nějaký kačírek, kde to auto se posadilo na břicho, vytáhl mi traktor a mohl jsem jít dál, a vlastně autu jsem nic neudělal, sobě jsem taky nic neudělal a učil jsem se vlastně vodit to auto na nějaký hranici, nebo možná i za hranicí právě toho smyku. A pak jsem se musel jenom skrotit, aby jsem vlastně tu takovou mladou divokost skrotil v nějaké rychlosti. Takže ten rallycross byl jako opravdu super příprava. Navíc se to jelo v jakýmsi kapu, kde jelo 15 identických felicí, lehce upravených, byly vykuchaný, byla tam jedna sedačka, byl tam bezpečnostní rám, ale všechny měli stejný výkon, nařízený stejný pneumatiky, takže to opravdu bylo o těch jezdcích a nemohl nikdo se vymlouvat na to, že ten má lepší auto a dražší a lepší gumy a podobně. A bylo to o tom přemýšlet, o svém vlastně jako výkonu, o své výkonnosti a jak se zrychlit. A mně se podařilo za 3 roky v roce 96, 7 a 8 to jednou vyhrát, 2krát byli druhý, což bylo prostě jakoby opravdu dobrý. Takže první závodní auto Václava Pecha mladšího byla Felicie. Felicie, rallycrossová Felicie. Už tehdy se tam někde pohyboval Petr Uhel. Přesně tak, ten se pohyboval právě od té první třídy, jsme byli každý víkend spolu a s jeho bráchou a nejdřív jsme byli na kolech a jezdili jsme v Černicích na svahu na bobech na sněhu, ty jsme si upravovali, aby to jelo rychlejš. Jak jinak taky. Pak jsme začali upravovat Simpsony a Pioníry a pak byly ty krosové motorky, většinou teda ČZty. A to jsme prostě dělali takhle jakoby v partě, co jsme tam spolu vyrůstali, ale Petra a jeho brácha u toho byli od začátku. To znamená, to už je víc než 30 let. No to je sakra víc, to už je 40. To už od té první třídy prostě už jsme tam jakoby v tom byli a na těch Pionírech jsme tam opravdu začali jezdit hodně brzo, takže je to určitě 40 let. No, takhle dlouho nevydrží většina manželství. Je to podobný, ano, na svahu asi v Černicích ne, ale teď v tom rallyovém autě je to podobný jako manželství, nebo to nemá nic společného. To je úplně něco jiného. To je tak jakoby pevný svazek a taková důvěra jeden v druhýho a to se těžko vypráví, prostě kdo to nezažije. My jsme s Petrem tak strašně propojení, jak si sedneme do toho auta, že on ví přesně, co udělám já a když se Petr nadechne zhluboka, tak já vím, co bude následovat. Prostě to se těžko někomu popíše a já se na ty momenty vždycky těším. Někdo spočítal, kolik jsme spolu strávili v autě jakoby minut a ono to vychází na několik let. Ale těch závodních let, jakoby, takže to je úplně neskutečné. Máme vody to více jak 300 závodů. A když si vezmete k tomu, že na ten závod se trénuje prostě třeba jako týden a týden spolu trávíte jako v tréninkovém autě a pak celý víkend jedete v závodáku, tak je to něco teda. No tak jedna věc je být spolu v tom autě, ale vy spolu trávíte čas i mimo, minimálně při testování na hotelu a podobně. Ani tam si nalezete na nervy. Ne, my jsme prostě, my se známe tak dokonale, že jeden od druhým ví přesně, co ten druhý udělá a co po sobě máme chtít, aby jsme se právě na sebe jakoby nenaštvali. Každý máme nějaké svoje limity, nějaké potřeby, takže my přesně víme, kdo má co dělat a jak se k sobě chovat a prostě jako my jsme se snad za celou dobu ani jednou nepohádali. Takže není důvod ani do následujících sezon měnit spolujezdce. Václav Pech mladší nemění spolujezdce. Já bych to asi neuměl jako s nikým jiným. Já občas jako si jdu zatrénovat, třeba když Petr není k mání, tak s normálním civilním autem vlastně zatrénovat si na psání toho rozpisu a když poslouchám ten jakoby cizí hlas, který to čte taky pěkně a dalo by se podle toho jet, tak vlastně už jenom ta intonace hlasu mi vlastně vadí a najednou ta zatáčka, i když je to levá 3, tak vím dokonale, jaký projet, nebo co bude následovat a jak vypadá, aniž by jsem tu zatáčku viděl. Ale jak to slyším tím jiným hlasem, tak vlastně to je pro mě úplně jiná informace a já vlastně jako nad tím musím strašně přemýšlet. Takže vlastně s Petrem Uhlem je to osudové spojení, protože nikdo jiný by
Václava Pecha tak dobře nedokázal navigovat jako Petr Uhel. No, teď už ne. Jako na začátku jsme si prostě na sebe začali tak zvykat a jak já jsem se učil řídit vlastně od dob té 1000 nebo 1000 MBčka. A Petr vlastně se učil číst tu moji rychlost a takhle vzájemně jsme se prostě navzájem doplňovali a zrychlovali. Vymysleli jsme si spolu pojmenování toho rozpisu, který jsem teda přebral systémově od mýho táty, který mi to naučil vlastně, proč si to mám psát a co je vlastně smyslem toho psaní toho rozpisu. Tak jsme si s Petrem vybudovali nějakou svůj, jakoby, nějaký svůj slovník těch výrazů a těžko by jsem jako jel rychle vedle někoho jiného. No ten slovník by mě možná zajímal. Ono všichni jako známe, že v rally se používají pojmy jako levá 6 a horizont kope a podobně. Máte tam nějak něco speciálního s Petrem? Máme tam spoustu věcí, které jsou kolikrát jako neprezentovatelné, ale vlastně, aby jsme posluchačům nebo divákům vysvětlili, o co jde, tak my vlastně tu rychlostní zkoušku, kterou jedeme potom na čas a vlastně tam jde o každou 10 vteřiny. A ta rychlostní zkouška má třeba od 5 km do 30, což prostě třeba těch 30 km se jede 18 minut, 20 minut někde, podle toho, jak ta trať je technická. Jede ten naprosto naplno a ty nejvyrovnanější posádky právě v našem mistráku, tak jsme schopni to zajet třeba jako 3 lidi v jedné vteřině, těch 18 vteřin, těch 18 minut, jo, což je prostě úplně neuvěřitelný. S těma úplně největšíma soupeřama, když se honíme na desetiny, tak kolikrát takovou rychlostku zajedeme úplně na 10 stejně, což je úplně prostě neskutečný. Takže tam opravdu záleží na všem. A my, když to trénujeme, tak si to můžeme projet vlastně tu jednotlivou trať 3krát s civilním autem, 50 km rychlostí a vlastně si ty zatáčky musíme jenom pojmenovat, nebo pojmenovat si tu trať, aby jsme věděli, kam potom jedeme. A vyjedeme, máme nějaký itinerář, kudy to vede, od křižovatky ke křižovatce, což mi vlastně jako říká Petr, jeď tady kilometr, pak bude nějaký kříž mezi polema, tam pojedeme doprava, pak přijedeme do vesnice, bude tam odbočka na Nepomuk, tam odbočíme doleva a já mu tu trať zase diktuju podle těch svých slov, co vidím. Takže vidím 100 metrovou vzdálenost, je to rovina, takže mu říkám 100, on si napíše 100. Pak přijde nějaký horizont, tak počkám, až přijdu na horizont, počkám si, jestli zatáčka zatím půjde doleva, doprava, nebo cesta je rovně a řeknu mu, že horizont pojedu po levé straně, protože následuje nějaká pravá zatáčka, takže mám horizont, polevu, váže, pravá třeba 6 a pro mě ta pravá 6 znamená to, že ji pojedu prostě na nějaký konkrétní rychlostní stupeň v tom autě, je nějakým způsobem dlouhá, může tam být vytažený pláto nebo písek, nebo může být rozdrncaná, nebo tam může být změna asfaltu a to všecko si tam musíme do toho nějakýma poznámkama dostat, tak aby ten Petr to stačil přečíst a já, aby jsem si stačil vlastně uvědomit, o co tam jde v té zatáčce. No a teď mám na tebe ten největší dotaz, to, co mě vždycky jako nejvíc trápilo, co jsem nikdy nepochopil. Ty při té ostré RZtě jedeš, řídíš, koukáš se dopředu, vidíš, co se děje, ale Petr, tvůj navigátor, kouká do těch papírů, čte ti a jak stíhá to, kudy jedete. To já taky nechápu. My říkáme, že spolujezdci jsou trošku jiný druh lidí, ale on třeba při tom tréninku, když si takhle tu RZ píšeme, já mu to nadiktuju, jedeme druhý průjezd, zase tou 50 s tím normálním autem, tak on si stačí určitý úseky vlastně podtrhat a ví, že nesmí zvednout oči a musí to přečíst v tahu. Prostě už to pozná a má tu intonaci prostě tak přesně načasovanou, že ty jednotlivé zatáčky prostě za prvý pod sebou cítí, ví, co přijde a kdy to má přečíst. Já za prvý bych si vedle neset, ani kdyby jsem to nemusel číst, na to ještě číst prostě a skoordinovat to všechno dohromady. Opravdu to je strašně těžký a v tom autě opravdu záleží prostě stejně na jezdci, stejně na spolujezdci a stejně na týmu, jak připraví to auto. Prostě to jsou 3 věci, které bez sebe nejdou dohromady a nemůžete být úspěšní. Když budete sebe lepší jezdci se spolujezdcem, nebude vám fungovat auto, nebude správně nastavený, bude zlobit, nemůžete zajet. Prostě stejně tak jako jezdec bez super spolujezdce nemůže být dobrý a obráceně. Takže prostě 3 věci musí do sebe zapadnout tak, aby to fungovalo. Zkoušel jsi někdy v rallyovém autě sedět na místě spolujezdce? Zkoušel, byl jsem donucený mým tátou před nějakýma televizníma kamerama, že se prostě spolu jako projedeme, takže odstartoval, dal 1, 2, 3, já jsem chytil šalpáku obouma rukama, aby nemohl zařadit 4, musel zastavit, vystoupil jsem, došel jsem potupně k tím kamerám zpátky a
nedá se říct, že bych se tam bál, ale je to prostě panická hrůza. Je to prostě něco, co, když někoho, jako je klaustrofobie nebo něco takového, prostě neovládám to auto, cítím tu energii, kterou neřídím a nemůžu to prostě zvládnout, jako se nechat svést. Takže Václav Pech mladší musí být vždycky řidič a navigátora nemění. Ale co mění čas od času, to je auto. To je pravda, to se musí. První bylo to MBčko, historické, potom byla Impreza, bylo Mitsubishi, což mimochodem je velice třaskavý přestup. Mezi tím byly ještě VRCčka. Já jsem to chtěl říct, ale povídej ty to víš určitě líp než já, samozřejmě čím si jezdil. Když to takhle vytáhl, tak opravdu jako první to závodní auto, s kterým jsem jel jako ostrý závod, byla ta Felicia Rallycrossová, která fungovala krásně a opravdu na ní mám super vzpomínky, dokonce je uskladněná v Plzni, ne teda u mě, ale u jednoho mého kamaráda, který si taky ještě odjel nějaký závody, přestavili do rallyové verze. A pořád to auto teda existuje a žije. Druhý auto teda byla 1000 MBčko, kterou táta asi v 88. vyhrál mistrovství Evropy veteránů a opravdu ji docela proslavil a my jsme potom s Petrem vlastně s ní jako začínali na Rally Pacheo v roce 96. Pak byla 3 roky Subaru Impreza v několika modelech, pak byly ta nejvrcholnější kategorie, která šla zažít, byly prostě VRCčka, byla nejdřív Toyota Corolla VRC v roce 2001, pak byla série Fordů od roku 2002 do roku 2005 a poté se v národních šampionátech zakázaly právě ta vrcholná kategorie VRC, protože národní šampionáty začaly malinko přeskakovat mediálně mistrovství světa, bylo víc VRCček v národních šampionátech, mistrovství světa, začalo to být sledovanější, takže uměle se snažili to malinko potlačit, takže zakázali VRCčka, museli jsme jít do produkčních aut, což bylo Mitsubishi. Pro nás to byla tenkrát jako nejlepší varianta a to auto bylo strašně daleko. A to bylo asi 6 nebo 7 sezon, 2000, myslím si 6 až 2011. Potom přišlo spojení s plzeňským Inveltem, kdy pan Jírovec sehnal vlastně jako Mini Coopera, protože prodává BMW a BMW se stalo jakoby majitelem Mini. Jasně. A to bylo jedno z nejhezčích období naše, protože to auto nebylo úplně moc funkční a nám se jako týmu podařilo ho udělat jakoby dobrý, možná jediný na světě. A vyhráli jsme s tím 2krát český šampionát, což bylo prostě skvělý. A potom byl takovej trošičku exot do rally, no, bylo to Porsche, bylo to Porsche, ale bylo to nádherný období a nádherná jízda, prostě klasický zadní náhon, hodně koní, široký kola vzadu, velká trakce, pořád ze smyku do smyku a nádherný svezení jako na emoce a na takový adrenalín a to auto máme do dneška doma a myslím si, že ho ještě někdy vytáhneme na ostrý závody. Pak přišlo období, na který moc dobře nevzpomínám, prostě přišla Fiesta R5, která nebyla úplně jako 2krát funkční nebo 2krát konkurenceschopná proti Škodovkám, ale museli jsme 3 roky s ní překonat. No a teď poslední období bylo zpátky s Fordem Focus VRC, kdy vlastně v národním šampionátu se zase povolili VRCčka a mohlo se s ním startovat a bylo to jedno zase z nejkrásnějších období, prostě 5letý teďko s Focusem. A ještě teda musím předeslat, že vlastně od roku 2002 a hlavně díky teda společnosti Euroil, která prodává benzíny po celé České republice, vlastně můžeme tohleto dělat na takovýhle úrovni a celou dobu vlastně jsme spojení jako my s Petrem a s Mintátou jako týmem, tak jsme spojení právě tady se značkou Eurooil, která nás hrozně podporuje a vlastně a udržuje na té špičce. Já se ještě vrátím k tomu Porsche. To musel být nějaký geniální nápad v jeden okamžik, kdy jste si řekli, jo, pojedeme s Poršákem. Byl to nápad pana Jírovce, který prostě má takovýhle nápady jako, nevím, jestli říct exotický nebo rozdílný a mě to hrozně nadchlo, když mi to řekl, tak mi to nadchlo, protože tím, že jsem vyrůstal s tátou, vlastně vozil mi, jsem byl malý ve Škodovce, učil mi na sněhu jezdit se Škodovkou, se zadním náhonem, prostě s motorem vzadu, tak jsem k tomu měl hrozně blízko, k tomu stylu řízení a chtěl jsem to prostě někdy jakoby zažít. Samozřejmě, že s tou Škodovkou v dnešní době už ta zábava to není, že jo, protože prostě ta doba je jinde. Ale s tím Poršákem to bylo něco teda. To je prostě klasický závodění, opravdu takový surový klasický závodění, řízení auta. Přidáte plyn, musíte dát kontrarate, musíte to hlídat tím plynem. Prostě to auto mělo strašný výkon, sekvenční řazení, kdy vlastně nemusíte ubírat plyn a jenom taháte zapáku dozadu, auto zrychluje a myslím si, že jsme s tím jako dělali prostě pěkný výsledky.
na to, že to jelo proti čtyřkolkám a proti naprosto doladěným čtyřkolkám, tak takovýhle auto ze sériové produkce prostě udělalo velkou slávu, jsem na to dost pyšnej a právě ho máme doma. Jednou za rok ho vytáhneme na nějaký jakoby svezení sponzorů, se dá říct v uvozovkách a všechny to do dneška hrozně jakoby baví a už jenom když to zavrčí, prostě ta atmosféra, která točí 9000 otáček, tak to je něco. Že je tohleto auto, které ti přirostlo úplně ze všech závodáků nejvíc k srdci? Je takový nejemotivnější. Je to prostě sedneš do toho, dáš plyn a něco se děje, máš husí kůži, ale samozřejmě prostě zase tam není taková ta totální rychlost, taková ta totální hrana, prostě využít to na desetinu vteřiny, prostě na každém kilometru, to zase prostě úplně takový nebylo. To třeba Mini Cooper nebo právě teďko ten poslední Focus byl jakoby závodnicky prostě dál. Teď máš nové auto, Citroën C3. Přesně. Bude to vítězný auto. To právě v tom sportu nikdy dopředu nemůžeš říct. Za prvý musíš mít nějakou pokoru k tomu, protože to se okamžitě vymstí. Za druhý máme nejnabitější šampionát na celém světě. Myslím národní šampionát, největší konkurenci, nejlepší auta, nejvyrovnanější prostě startovní pole vepředu. A prostě dneska se probovat jako na bednu je takřka vítězství. První 5 je velký úspěch. Takže to, jak zapadneme tady do velkého množství škodovek a kluků, který s těma škodovkama jako jedou delší dobu a mají opravdu jako s tou kategorií R5 malinko větší zkušenosti než my, je velká otázka, velká výzva a o to víc teďko před sezónou jakoby makáme, aby jsme se zkusili jako mezi ně zpátky začlenit. Vy jste vlastně měli teď 2 dny zpátky před naším natáčením první ostrou zkoušku, ostrou RZ s tím Citroenem. Byla RZ v rámci Rallye Test Plzeň mezi Číčovem a Příkosicemi, kde se normálně rally nejezdí. Jak se ti jezdilo pod Brdy? My jsme měli několik testů letos, jak na vodě, tak na suchu, ale byly to takové jakoby soukromí testování, kdy jsem si vybral kousíček cesty, třeba jenom půlkilometrovou a tam jsme opravdu zkoušeli různou tuhost tlumičů, různou tuhost pér, jak to auto bude odskakovat, jestli správně zatáčí, jestli správně brzdí, pak aby já jsem se s ním vůbec naučil jakoby zacházet, protože přece jenom každý to auto má svůj režim, svý nějaký principy při brzdách, při přidávání plynu a podobně, takže to se všechno musí zažít, aby ten jezdec to dělal automaticky. Takže jsem s ním najel teď do víkendu zhruba asi 70 km ostrej, což je relativně dost. A měli jsme to auto nějakým způsobem připravený. Tady na rally test v Plzni jsme jeli kvůli tomu, že to je vlastně úplně neznámá trať, která se jede na rozpis, jede se na čas, můžeme ty časy už porovnat se soupeřema. Bylo relativně hezký počasí, ale ta trať byla zase dost rychlá, což malinko jsem se bál právě s tím neznámým autem v uvozovkách, abych neudělal nějakou chybu, nepřivodil si problém. Na druhou stranu přesně takovou trať jsem potřeboval na vyzkoušení těch vlastností a svých vlastně jakoby zažitých rutinních věcí, jestli to auto na takhle rychlé trati budu schopný řídit. To se všecko povedlo. Trať byla perfektní prostě na to vyzkoušení, to, co jsme potřebovali, tak se tam dalo zažít, vyzkoušet, změnit, takže jsem za to strašně rád, že jsem to mohl absolvovat a děkuju opravdu jako organizátorům Rallye Plzeň, že něco takového tady u nás vymysleli. Takže Mirošov, Číčov, Příkosice dobrý. To tady bude příští rok zás pojedeš. Ale radši v protisměru, protože tu trať se naučíš naspamět strašně rychle. Nebyla tak jakoby těžká na to, aby se to nezapamatovalo. A už jsem to nechtěl, jel jsem to asi 6krát a nechtěl jsem to jezdit víckrát, aby už jsem si nepřivodil právě problém, že budu zrychlovat a pak to někde vyletí. Takže na příští rok bych jsem uvítal třeba v protisměru. Dobře. Vyřídíme samozřejmě. Máš nějakou svoji oblíbenou trať, třeba oblíbenou RZ nebo oblíbený úsek? Jezdil si toho strašně moc, viděl si toho strašně moc z pozice závodníka? Nedá se říct, že jakoby oblíbenou. Samozřejmě, že jsou nádherný rychlostní zkoušky, který si opravdu jako jezdecky užiješ, ale pořád tam musíš jet s malinkostím, nebo ne malinko, s hodně respektem, aby když to auto využíváš, jedeš to rychle, jedeš opravdu, jakoby říkám, v těch desetinách vteřiny, tak aby si s tím autem někde nevylít a něco neudělal. Takže není to tak, že by si to užíval a bylo to něco takového, jako že to bylo špičkový. To si můžeš říct až na konci té rychlostní zkoušky, když tě to všecko vyjde a neuděláš chybu a projedeš to
ale musíš si uvědomit to a stát pevně na nohou na zemi, že prostě se to podruhé třeba nemusí povést, že prostě by si měl to tempo malinko třeba skrotit, nebo tam, kde to bylo jen tak naopak jako trošku ubrat a přemýšlet na to. Něco takového se dá říct třeba o rallycrossové trati v Sedlčanech, která je relativně prostě bezpečná. Když se tam půjdeš svést, tak pojedeš tam rychle a když uděláš tu chybu, tak právě máš třeba 2 metry prostoru to jakoby opravit a nebudeš hned nastěhovaný ve stromě nebo někde ve škarpě. Takže na takové rallycrossové trati v Sosnovej nebo v Sedlčanech se to dá opravdu jakoby i vnitřně hodně užít a udělat si nějaký smyk pro radost a podobně, ale na takové jako rallyové trati musíš být furt strašně ve střehu a prostě nepodcenit vůbec nic, nestratit koncentraci, jediný metr tě hrozně vytrestá, čtení vozovky, že tam je malinko víc písku v zatáčce, než si čekal a podobně, takže strašně ve střehu pořád. Dobře, zeptám se v obráceně. Je nějaký úsek, nějaká rezeta, kterou prostě nemáš rád, kam nerad jezdíš vidět, prostě tohle, jestli tě čeká, tak ať to bude za mnou. Takových úseků je spousta, ale zase je to prostě to správný rallyový závodění, to, že všichni tu trať mají stejnou a musí se s tím poprat trošku líp než ty ostatní soupeří. Takže jsou úseky, kde prostě vím, že se musí jet naplno mezi stromama a mám zase takový jako velký respekt to, aby jsem neudělal tu chybu, aby to auto někde neodskočilo a podobně, ale těch úseků je prostě opravdu jako mraky. To je, jak to začne jet přes těch 150 mezi právě jako na úzké cestě, kde to drncá a podobně, tak vždycky si jako říkáš, prostě nesmím udělat chybu. Jo. Tak to je, když třeba vezmeme legendární rychlostku, jako je Malonty na Krumlově, která mívá k těm 30 kilometrům, jede se mezi obrovskýma stromama, jede se rychle, známe ji hodně dobře, právě každý rok se tam trošku zrychluje a tak si vždycky říkám, hlavně to nepřežeň. Je rally bezpečný sport? Je bezpečný sport. Na bezpečnost se dbá strašně moc. Jezdci jsou hrozně moc ochránění v bezpečnostních rámech, v sedačkách, v pásech, v nehořlavých kombinézách. Opravdu se na to dbá hodně moc. Mně to přijde, že to je bezpečný sport. Je i fyzicky náročný. Strašně moc. Já když se podívám třeba na rozhovory s jezdci z mistrovství světa, dojedou RZ-u a vypadají, že vyšli ze sauny, jsou splavený, co je na rally, sedím v autě, točím volantem. Co je na tom náročnýho? Točíš volantem a brzdíš nohama a nic se neděje. Je náročný to, že jsou tam strašně velké přetížení. To závodní auto třeba ze 100 km rychlosti nebo ze 150 km rychlosti vlastně zastaví 4krát rychleji než třeba sériová oktávka. Tím tam vznikají strašně velký jakoby přetížení a ty si musíš bojovat. I když jsi přivázaný v sedačce anatomické, tak stejně musíš to tělo držet, zatínat ho a opravdu to jakoby bolí. Prostě projet 15 km rychlostku nebo 20 km rychlostku, která bude trvat 10 minut, je jako intenzivně cvičit prostě v posilovně břicho, záda, nohy, ruce a opravdu nejde o to točení tím volantem. Tam jde o ty odstředivý síly. Samozřejmě, že točíš volantem nějakou silou, zapíráš se do volantu, ale když se potom podíváš v cíli na spolujece, tak je vlastně stejně splavený jako ten jezdec, protože prostě zatíná to tělo. Když vezu člověka, který to nezná, neví, co ho bude čekat v závodním autě, tak vlastně periferně vidím, jak visí v sedačce, jak mu visí ruce, plajou mu nohy dopředu při brzdách, v zatáčce se mi dotýká ramenama nebo loktama do mě šťouchá, protože vlastně neudrží ani ruce, jak jsou vlastně těžký. Zatáčce nečeká to, že by tam takové přetížení bylo. Takže tohle je tam na tom náročný, vydržet to fyzicky. A druhá věc je, že vlastně začneme trénovat tu soutěž třeba ve středu, sedneme ráno v 7 do aut, byť do sériových, ale jsme v nich do 8 do večera. Jednou něco sníš, 2krát natankuješ a jezdíš, takže to je jako cesta, když bys jel na dovolenou, prostě od 7 od rána do 8 do večera, 13 hodin budeš sedět v autě, nemůžeš z toho vysednout a do toho se musíš pekelně soustředit. Prostě to, co vidíš, tak aby ten spolujec měl správně napsaný, pořád jako si představovat to, co se bude dít, mít úplně vypnutou hlavu a myslet jenom na to psaní toho rozpisu. A to trvá teda středu, čtvrtek, pátek dopoledne, pak proběhnou nějaký oficiální předstartovní jako ceremonie, starty a jde se závodit. A závodí se v pátek do noci, třeba celou sobotu do noci, nebo v obráceně od soboty od rána, celou sobotu a celou neděli. A to je opravdu jako maraton.
No vlastně celý ten závod je vlastně maraton od toho čtvrtka až do neděle a od pátku do neděle je zároveň sérií sprintů. Tak, přesně tak. Dá se na tohle fyzicky připravit? Dá? Jak? Jak se na to připravuješ? Připravuji se na to fyzicky. cvičím, trénuju a samozřejmě jako nejvíc ti dá řízení toho auta. To prostě jako ty síly, co jsou tam, tak nejvíc posílíš jako v řízení toho auta. To cítím teď při těch testech, že to mi dává jakoby nejvíc. Ale když přiblížím letošní prostě přípravu, tak obden jezdím na cyklotrenažeru a ten den mezi, takže v obden jezdím na veslici. Takže víme, že rally je fyzicky náročný sport, bezpečný sport a je určitě finančně náročný ten sport. Když by na nás teďka koukal někdo, kdo třeba po rally pošilhává, chtěl by si ho vyzkoušet, kolik peněz potřebuje, aby se z rally dalo začít? Hodně. Je to řádově prostě, když opravdu úplně s těma nejobyčejnějšíma autama, s kterýma dneska jde jet a ten nejmenší šampionát, který je jednodenní sprinty, tak ten člověk potřebuje řádově něco kolem 1 milionu, aby opravdu jako se vůbec postavil na ten start toho šampionátu. Tím to začíná. A pak už jenom narůstá. Takže drahý, bezpečný, fyzicky náročný sport. Mm-hmm. Jak je populární? Samozřejmě my víme, že fanoušků rally je spousta, ale spíš mířím jako na všeobecnou společnost. Jdeš nakupovat do supermarketu, poznávají tě lidi, dáváš podpisy. Podpisy úplně ne, když jdu nakupovat, ale protože chodím nakupovat pořád do stejných krámů a ke stejným Vietnamcům a do stejných železářství a všude tak mě všichni znají. A je to takový docela jako příjemný. No. Bylo období, kdy jsem si to úplně neužíval, tu popularitu. Přišlo mi to divný, že prostě lidi mi oslovují jako za kasu a podobně. Dneska to je jiný, protože jsem rád, když mi poznají a pomůžou mi třeba s výběrem zboží v železářství tak jako líp nebo něco, takže je to hezký. No ty jsi se stal vlastně, když už mluvíme o té popularitě, nebo zapsal ses do televizní zábavy. A v roce 2006 nebo 2007 běžel na České televizi pořad Udělám cokoliv. A určitě pokud neznáte, to si najděte. Na i vysílání už to není, ale na YouTube najdete ten díl. A ty jsi tam byl jednou jako výzva pro jednu paní, pro paní Marcelu, která chtěla splnit sen své dceři a bála se jízdy v autě. Ne jízdy v rallyovém autě, ale jízdy v autě vůbec. A ty jsi byl tím, kdo jí měl k tomu vysněnému kurzu dovést. Vzpomínáš na to? No, vzpomínám na to velice dobře. Bylo mi paní strašně líto. Snažil jsem se jí šetřit, jsem jí to jako naznačoval, jenže v autě jsme měli hrozně moc kamer a vlastně jsem měl zakázáno jí varovat, že se nemůže nic stát. Bylo to z České televize jako docela dobře vymyšlený a vlastně princip byl ten, aby ona řekla dost a už to nechci. Ona tam se přihlásila, že chtěla týdenní lyžařský kurz pro svou dceru s instruktorem, což asi není úplně jako levná záležitost. A samozřejmě princip České televize byl, aby řekla, že ne a že to bude ta správná show pro ty lidi, že to vlastně nedokáže. A mě jí bylo strašně líto, protože jako si neuvědomovala to, že se nechci zabít. Ona mě neznala, že jo, ale že se nechci zabít a že asi jako to auto umím řídit. Jezdili jsme právě s Osnovy na dost bezpečným okruhu, nejdřív se sériovým autem, potom se závodním. A tak jsem se jí snažil malinko jako varovat, ale ona prostě hrozně trpěla, až potom tu poslední jízdu si myslím, že už si opravdu užila, když věděla, že se nic nestane a oblíkli jsme jí do kombinézy a do helmy a do všeho a že to je vlastně jako profesionální tým a tak si myslím, že už si to i užila. Potom celý rok jsme byli ve spojení, vždycky mi přála jako hodně štěstí před závodama, tak to bylo takový příjemný. Každopádně dopadlo to dobře, to natáčení, nejenom, že se nic nestalo, což se samozřejmě stát nemohlo, ale paní vyhrála. Ano, přesně tak. Takže jel si tak ohleduplně, že paní neřekla stop. Tak zase ne. Prostě zase to musela být trošičku jako show nebo zábava, takže jsem se snažil, aby tam byl nějaký smyk, ale prostě v mých očích to bylo naprosto prostě bezpečný. Bylo to jízda třeba na 70%, i když to mohlo vypadat chvilkama divoce. Tak, vypadalo. I v televizi určitě. No, ale bylo to prostě z mý strany to bylo naprosto bezpečný. Vašku, ty jsi
jeden z nejúspěšnějších českých jezdců rally, ale vlastně nejsi profesionál. Ty se živíš jinak, jsi podnikatel, máte firmu. Co ty vlastně děláš? Máme s tátou firmu vlastně na povrchovou úpravu kovů, to znamená, že vlastně tryskáme železo a následně ho barvíme. Ty jsi ve vedení té firmy, ale co jsem slyšel, tak v SAKu tě moc často nikdo nevidí. Máme malou firmu, máme do 20 zaměstnanců, takže je to takový provoz, že začínám ráno v monterkách, pak se třeba převlíknu, jsou nějaký úřady a končím zase den v monterkách, takže dělám s lidma jako běžně každý den. A jak se tohle dá skloubit s vrcholovým motorsportem, kdy ještě navíc si před chvilkou popsal, že ten závod rally začíná ve čtvrtek, trvá až do neděle a vedle toho podnikání i malá firma o 20 lidech určitě zabere spoustu času. Tak máme šikovní lidi ve firmě, máme šikovního mistra Martina, který je schopný nás s tátou oba dva zastat. Táta mě zastává, když já odjedu na závody a tak nějak se prostě jsme schopni na ten závod prostřídat. Takže dá se to. Dá se to. A když zůstanu ještě u civilního života, jaký jsi řidič v civilu? Myslím si, že je strašně ukázněnej, protože, a už to říkám řadu let, jestli mi rally něco dalo, tak nějaký takový přirozený rozhled nebo takovou vlastnost, že vlastně umím sledovat ostatní řidiče v provozu a předcházet nějakým jako konfliktům, který oni nezvládnou a nepotřebuju prostě si honit triko někde na dálnici nebo v provozu, když jsem vyblbnutý z toho rally nebo z těch závodů. Takže jestli mi rally opravdu něco dalo, tak to, že v provozu jezdím slušně. A navíc je opatrný táta. Vy už vychováváte další generaci pechů. Ano. Bude to generace zase závodnická. No, už se tátovi nedivím, že mi zakazoval závodit. Kaju do toho nijak moc nestrkám, i když jezdí s buginou a jezdí na motokáře a má krosovou motorku taky už asi od 4 let, takže všecko ovládá, se dá říct, ale naštěstí ho to netáhne možná tolik, jako to táhlo mě. Teď žije hodně basketem a je docela úspěšný v basketu ve 13 letech, takže fandím mu v basketu. A se vrátíme ještě k tobě. Teď začíná rallyová sezóna 2025. Co tě v ní všechno čeká? Pojedeme klasický český velký mistrák, který začíná letos na Rally Šumava. Chtěli bychom absolvovat Rally Plzeň, která je naše samozřejmě srdcová záležitost a pojede se teď asi obnovený už 5. ročník, mám dojem. A na závěr sezóny zase klasický pražský Rally Sprint. To je naše prostě v kostce sezona. Tak Vašku, budu moc držet palce, ať se i tahle ta sezona vyvede. Děkuji za pozvání, zdravím všechny diváky a mějte se fajn. Děkuji, že jsi přišel a děkuji i vám, že jste dokoukali až sem. Mějte se fajn a za týden jsme tu zase. Naschledanou.